Není zvláštní, že pan prezident nevysvětlil důvody, protože nejmenoval pana Hladíka, pana Havlíka. Já myslím, že to vysvětlil jemu. Mám ten dojem, protože i pan Hladík říkal, že mu řekl, že ho nebude jmenovat a předpokládám, že spolu neseděli 5 minut, že mu řekl i důvody a celá zjevně to souvisí s tou kauzou v Brně. Myslím si, že jiný důvod tam být nemůže, ale my to musíme srovnávat s ostatními, protože jestliže nastavíte nějaký metr, no tak podle mého názoru by měl být tedy nastaven vůči všem a možná férově. A co se týká paní Mračkové Vildumecové, já jsem u toho byl a paní místopředsedkyně, přišli zástupci pětikoalice a řekli zcela jednoznačně, buď odstoupí, anebo ji odvoláme. A ona řekla, že vzhledem k tomu, že se to dotýká její rodiny, jejího dítěte, takže se nechce nechat dehonestovat před celou Poslaneckou sněmovnou a určitě jste viděl její možná trošku emotivní vystoupení a odešla. Nikdo jsme ji k něčemu nenutili, neříkli jsme jí, že musí, řekli jsme jí, jestli to zváží a ona si to zvážila. A to si myslím, že je zcela patrné. A ta pozice místopředsedkyně sněmovny je přece jenom trošku jiná, než je pozice ministra. Tak prosím pěkně, nekažte tedy vodu a nepijte víno. Chovejte se i vůči vlastním lidem stejně. Já vím, že to je KDU-ČSL, že to není vás. Já si musím tady s kolegyní jednak ujednotit stanoviska v tom, že my jsme pravděpodobně měli trošku jiný názor na řešení celé té situace, to za prvé. Za druhé si myslím... U paní Mračkové Vildumecové. Ano, ano. Čili jinými slovy říkáte, nechci být moderátorem, že byste ji podpořila. Ne, já si myslím, ale že teď v této situaci nehovoříme o výměně místopředsedu. Hovoříme o nastavených pravidlech. Jmenování ministra, který z ničeho nebyl obviněn. Samozřejmě, že jestli jeho nějaký známý sedí ve vazbě, je také něco, co by nemělo ovlivňovat rozhodování prezidenta. Zástupci KDU-ČSL přišli. Poslední věc. Je jasné, že zítra bude zasedat vrcholný orgán KDU-ČSL, který se k tomu vyjádří a pan premiér jasně avizoval, jakým způsobem s rozhodnutím tohoto orgánu bude zacházet. Když vám dám slovo, dovolte mi doplňující otázku, dáme na vás obě. Nebyl by vlastně pro vás veliká úleva, kdyby KDU-ČSL na tom méně netrvala? To je na rozhodnutí KDU. Přesně do toho, jako mě ani panu premiérovi nenáleží zasahovat. Já jenom tady... Považuji za důležité podotknout, pan Havlíček je výborný rétor, výborný politik, ale prosím, pokud tady budeme mluvit o víně a o vodě, neodvádíme pozornost od toho, co je tady dnes to stěžení. Za pár dní proběhnou prezidentské volby a v historii tohoto státu to budou první prezidentské volby, ve kterých je pravděpodobné, že kandidát bude současně odsouzený. Tak prosím, jako... To je tady to, co tady dnes... Vy už víte ten rozsudek, že říkáte pravděpodobně. Já jsem říkala pravděpodobně. Ta míra pravděpodobnosti se může pohybovat. Já nejsem soudce do toho, já zadávat vysoká hra. Jo. Ale 3 dny před rozsudkem nebo nevím, jestli to bude rozsudek. Pokud nebude odsouzený, tak v každém případě probíhá soudní řízení. To je třeba něco pro mě i jako pro právníka jako šokující, kam až jsme to nechali dojít, že toto nám nevadí. A potom tady budeme diskutovat o tom, kdo koho potkal, kdo poslal jaký dopis. A tento zcela jako základní atribut dnešní demokracie, že prezidentský kandidát současně běží na kampaň a pak si odběhne k soudu, je absurdní. A co když nebude odsouzen? I to je možné, ale do té doby, dokud nebude odsouzen. Takže podle vás? Stále běží soud. Ano, a běží soud. A to je tady prokát, ten soud běží. Ano, a ten soud běží a budou možná nějaké další a další instance, to znamená vy už. Ale prosím, tady jsme o několik levelů dál. To znamená správná přijmout politickou a i právní odpovědnost, dokonce si dovolím říct i nějakou morální a etickou, by bylo počkat, jak dopadne ten soud. A pokud je pan Babiš přesvědčen, že bude očištěn, tak počkat, až ten soud doběhne, ale do té doby on běží prezidentskou kampaň a očištěn není. Na tom není vůbec nic trestného. Na tom není vůbec nic. Pokud se cítí nikdo nevinen, tak je logické, že ten člověk se bude prát za to, aby byl uznán. Já jsem právník, já jsem byla několika let ve vězení. Vy jste řekl, že se vás to týká. Já mám za to, že se to týká každého v této zemi. Vy jste zákonodárce. Vám to nevadí, pane Okamuro? Například to, co teď řekla paní. Tak já, když to shrnu, tak kandidát vládní pětikoalice Petra Fialy, třeba paní Nerudová je podezřelá z toho, že se tam prodávaly tituly na její vysoké škole. Tady zase kandidát hnutí ANO je souzen. Tedy ptám se, vám to vadí? To je teda kandidát. Já se k tomu dostanu. Kandidát Petr Pavel, vládní pětikoalice, zase školil na komunistického rozvědčíka a agenta. No to je opravdu složení, ale náš Jaroslav Bašta samozřejmě byl v době normalizace ve vězení 2,5 roku za politické názory, potom hrdině bojoval, ještě podepsal jako jeden z prvních chartu, zatímco Petr Pavel že přímo spolupracoval. Vy jste to shrnul, ptám se, vám to jako zákonodárci vadí nebo nevadí ta situace, kterou tady popsala paní Dekro? Právě proto já rychle odpovím, právě proto my jsme rádi, že máme kandidáta Jaroslava Baštu a já to posunu. Za prvé, mě teda opravdu jsem se musel usmát slabosti premiéra, který před chvílí ve vašem pořadu řekl, že neřekne, koho bude volit. Tak to je opravdu zoufalý vyjádření, že premiér České republiky, premiér vlády se stydí, bojí říct, koho bude volit. A není to, protože je ta volba tajná a že to není to spíš vyjádření slušnosti než slabosti? Slabost je to, že vládní pětikoalice nedokáže vygenerovat svého kandidáta. To znamená, přitom je vás tam 5 stran. To znamená, ale já to posunu. Já si myslím, že v této situaci by bylo nejlepší, kdyby Andrej Babiš skutečně odstoupil z té volby a podpořil Jaroslava Baštu, protože Andrej Babiš nemá šanci v druhém kole, protože podle všech průzkumů vychází, že 70% občanů nesnáší Andreje Babiše tak, že ho v druhém kole nebude volit. A proč to říkám? Mně jde o to, aby byl zvolen opoziční prezident proti vládě Petra Fialy a Jaroslav Bašta, pakliže bude druhé kolo, třeba Jaroslav Bašta, Petr Pavel, taky řada voličů pětikoalice kvůli té skvělé minulosti Jaroslava Bašty by volilo raději Jaroslava Baštu. Představte si druhé kolo, čistě hypoteticky, já vím, že to je hypotéza, Babiš, Bašta, opět je vítězem v tom případě Bašta, protože Babiš je nevolitelný. Ne, já říkám spíš z toho důvodu, že Andrej Babiš je nepřijatelný druhém kole. To znamená, já to jenom dořeknu, protože jestli dám skutečně o to, aby byl zvolen opoziční prezident a program Andrej... Neskákejte mi řeči. Už mluvíte hodně dlouho. Nechte domluvit pana Okamuru, prosím, do tečky. Takže aby šel tečky. Tady je velmi důležité, že program Andreje Babiše a hnutí ANO je v podstatě měkká verze Fialova vládního programu. Vy jste proti referendu vystoupení EU, hlasovali jste pro výcvik ukrajinských vojáků v České republice minulý měsíc, hlasovali jste pro povinné očkování, zavírali jste tady podniky, SPD bylo vždycky nutně pro dobrovolnost. To znamená, jestli tady má být vlastenecký opoziční kandidát, tak by bylo nejlepší, abyste opravdu podpořili Jaroslava Baštu, který včera v debatě získal 47%. Tady podotknu s mezidechem, že vy jste se usmíval, dostanete slovo, vy jste chtěli rychle dámy reagovat, a pak bych ráda, kdyby pan Havlíček... pana Okamura, aby trochu brzdil, protože každé vaše vystoupení v televizi nemůže být předvolební debatou SPD. No to co vy jste řekl, že chcete opozičního prezidenta vůči vládě, to je přesně to, k čemu by docházet nemělo. Hovoříme o tom, že by měl být kandidát většiny, pro většinu obyvatel. Co říká váš kandidát? Ale vaše vláda nemá většinu obyvatel. Vaší vládu nevolila ve volbách rokem většina občanů, vy to víte. Pletete se, teď nejsme před parlamentními, pardon. Neskákejte mi prosím také do řeči. Pojďme, necháme domluvit paní Kovářovou. Zcela popíráte to, co je podstatou přímé volby. Každý z občanů si má právo vybrat svého kandidáta, to je pravda. Na druhou stranu většina z lidí chce prezidenta, který bude spojovat, ne rozdělovat. Co chce udělat váš kandidát? No, váš kandidát chce odvolat vládu a to ještě by bylo dobré, kdyby si alespoň přečetl ústavu, pane Okamuro. Což je k tomu se třeba dostaneme. Pardon, pane Havlíčku, pan Okamura navrhuje, aby Andrej Babiš odstoupil a podpořil kandidáta. Pardon, dámy, prosím dost,